Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u 10. dílu ze Zaklínače. Já se teď musím trošku zorientovat, protože jsem ho tady nehrál, to znamená, že jsem trošku pozapomněl, co tady vlastně v té putice děláme. Byli jsme tady kvůli tady tomu Šmejdovi, že jo? On teda odešel a my musíme získat nějaký důkazy a takové věcičky. Já se kouknu na úkoly, jak to tady, co tady máme. Berengarovo tajemství, musím se poptat. Obyvatel, no to nic. Jasně, já jsem říkal, že budeme toho přístavu, že jo. Zajít na hráza obchodníkem, přímá pro mě úkol, to by bylo dobrý. Musím si promluvit s, jasně, který si oblikuje na hrázi, tam stejně musíme. Kostky, to už jsme pár jantarů porazili. Informace o Kalksteinovi do deníku postavy. Musíme vyslechnout alchymistu. To všechno vyslechneme, ale asi to... Svědek, musím si promluvit s Raymondem. Takže já bych to nejdřív vzal asi do přístavu. Jistě do přístavu půjdeme teď hned. No. Podíváme se ven, co pak venku máme. Nějaký, který po nás budou možná. Jo, venku je vlastně ta kytka, že jo, nějaká potvora. Vyletel banditů, nezájem, hrdlořez, nezájem. Jo. Tak, karty tady máme jenom jedny, že jo, za tu holku. Já pak budu muset teda se zkusit zahradníka, jestli mi prodá ještě jednu červenou růži, protože to budu potřebovat. Čau chlapi, co vy tady blbnete? Já jdu teda k té bráně a půjdu rovnou na to, jenže jo, zahradník teďka bude chrápat asi. Jo, tamhle přesně já potřebuju. Chudák. Chudák tam rybaří dole. To je ale chudák. Další chudák. To jsou psi. Siegfried. Geralte, rád tě vidím. Jo, to je ten ze stok. Kam míříš? Ke kanálu. Stát dál ani krok. Kapitán to zakázal. Proč? Kapitánovi rozkazy. Zeptejte se jeho. Pánové, takhle se přece s hrdinou nezachází. Zaklínač Geralt Vizi mu zachránil před strašlivým kuroliškem. Hrdina? Tak to je jiná. Je skoro jedním z nás. V tom případě rač dál, mistře Geralte. Připijím si v krčmě na tvé zdraví. Díky, Siegfriede. Takže máme protekcičku trošku. Ve stokách na mě čekalo překvapení. Rytíř řádu planoucí růže. Smrděl od hlavy až k patě. Pracuju sám, ale rytíře v akci si rozhodně nenechám ujít. Na člověka si vedl celkem dobře. Prokázal vzácnou vděčnost. Super, díky, my můžeme jít. Tak a zrovna jdeme i v noci, což znamená, že tady to vypadá zajímavě. Zboží, překupníková loďka. Uvidíme, co tady na nás vyskočí nebo nevyskočí. A tady už někdo něco běží. Co se jí zač? Utopenec? Jdeme na ně na parchantí. To budeme stříbrný. Dobře, já potřebuji stříbrný, ale. Máme skupinový boj. To ještě tady byl jeden. A pojď se podívat, chlapče. Tak, dneska bojujeme hned na začátku dílu. Ostatky, nemá tady něco, co bych mohl získat na úkol? Já se k ním nedostanu. Ale jo, dostanu. Tak. To je tak všechno. Sud. A něco si vezmeme, nějaký pitíčko. Nějaká vrana. Pojď
počkej, nemám nějaký úkoly, co se týče nějakých potvor? Kostky, přítelkyně, svědek, tajemství, zaklonecká, tajemství, alghulové, aha, tak ty nemám. Enchiopci a topivci, aha, tohle byli utopenci, topivci tu ještě nebyli. Sud, co je v sudu, prachy. Nic víc, dobře. Prohlídnem si to tady, když už jsme sem sešli, takhle dolů. Nádoba, v který je černý prášek, můžu použít. Tamhle ta bedna, co to je za bednu? Bedna s chlastem, který je v kleci. Ohniště, tam si můžu... Mám nějaký zkušenostní body. Já si nemyslím, ale... Asi ne. Ohniště teď nepotřebuju. Vím, že bych to tady měl asi procházet přes den, ale přes noc je šance na lepší zkušenosti. Samozřejmě, protože potkám různé havěť, různou havěť. Různé potvory a různou havěť, takhle jsem to chtěl říct. Ohniště, sud. Sud s prachama a co to je? Křesadlo, to jsem mohl čekat. Ohniště, sud. Ale nepotřebuju, děkuju. Tady zatím vidím. Počkej moment. Tady dole by měl být úkol, nebo tady nahoře úkol? Hráč, jasně. Zboží, kupce, převozní loďka, nábřeží. Tady to asi nebude moc velký. A tamhle mě pustěj. No, možná počkáme fakt do toho rána. Než se tady prostě ten, kdo potřebuje pomoc, ukáže. Když tak se tam zase vyspíme, aby jsme mohli být pěkně připravený na noční souboj. Hele, tady chybí trošku s tím toho mola, jinak je to cajk. To vypadalo, že Geralt tam lítá vzduchem. Jasně, žádný talenty nemám. Do úsvitu plus ještě hoďku navíc. Aby byli všichni vylezli už ven. 9 hodin spánku. Tak, a už je tady lidí, tady je lidu. Tak si to uložíme. A budeme si pokecat. Počkej, nemáme tady někoho zajímavého? Když se podívám, asi ne. V rámci úkolu strašidelný dům, prochází se po městě v rámci úkolu. Jo, musíme drbnu. Potom musíme najít drbnu, to bude na další kartu a to je ve městě. Nikdo nechlastá víc než voraři. To jsem nepotřeboval vědět asi. Co seš ty zač? Nevypadáš na rodáka z Temerie nebo z Redanie. Zboží z Nilfgaardu je mizerné, ale levné. Převozník? Dopravní služby za nejlepší ceny. Kam mě můžeš zavést? Zvezi mi do bažin a zpět. Bažiny jsou ještě druhou součástí druhé kapitoly. Tamhle to vypadá pěkně, ten hrádek. A... Do bažin taky budeme muset, tam bude ta blbá kytka. Voraři jsou líní kůže. Kupec, který nic neprodává. Smažený okoun, to je vynikající lahůdka. Ale štika taky není špatná. Neplaš mi ryby. Vždyť ty mluvíš daleko víc. Na mě jsou ale zvyklí a krom toho mluvíš o štikách. Hodně štěstí. To teda byl dobrý pokec, tyjo, to je... Jo... Snaha o ničem, pokec o ničem. Převozník je zajímavá postavička, tu budeme využívat. Vypadáš jako ten slavný bílý vlk. No, možná tam něco bude, že bych to byl i já. Redanie. Jo, s tím už jsme kecali. Delkan Liuwen, bůh jak. S tebou potřebujeme mluvit i taky. To jsi zase ty? Kdo tě pustil do města? Kupec Livordin. Osobně. A radši bych si promluvil. Ano. Doslechl jsem se, že příšery v okolí přístavu u bažin blokují převoz zboží, je to tak? Bohům žel, je tomu tak. Předpokládám, že se neptáš jen tak ze zvědavosti. Hledám někoho, kdo by zaplatil za jejich odstranění. Možná si našel. Ten přístav je důležitý pro mé obchody a nebudu zastírat, že kvůli těm bestiím přicházím o zisk. Můžeš mi ty potvory popsat? Co bych ti popisoval? Jsou to utopenci. Objevují se v noci, zabíjejí převozníky a ničí zboží.
Dám ti za ně 400 orénů. Co ty na to? Za pár takových prťavých potvor pohoda. Obchody s tebou jsou vyslovené potěšení. Já si to taky myslím. A radši bych si promluvil. Ano. Tak můžeme si, ukázat zboží. Platí za oznaky? Platíš za odznaky salamandry. Co tě k tomu vede? Cože? Asi se pleteš, nevím, o čem to mluvíš. Ale víš, o čem mluvím. Proč by ses jinak vykrucoval? Taky hledám salamandru a můžu to dokázat. Jestli jsi opravdu tak zapálený lovec banditů, přines mi 3 brože, pak si promluvíme. Mám je u sebe? Asi ne, co? Ne, momentálně nemám, já jsem je prodal všechny v hospodě. Ano. Takže tenhle ví, v doku jsou ještě utopenci? V doku jsou ještě utopenci. Jsi profesionál, takže se ti do práce plést nebudu, ale chápi... Vydám se do bažin, jakmile to půjde. Jasně. Ano. No, to je už nic. Počkej, můžeme aspoň něco prodat. Co pak máš tady za ptákoviny? Hele, orchidej, ne, nemáš červenou růži. Nemáš, ale budu muset to oprčit. Šálu, ne, křesadlo... Jedno ti prodám, ty stejně víc nechceš. No, on toho moc nemá. Potřeboval bych červenou růži. No, snad ji ještě seženeme. Každopádně ještě převozníková loďka. Takže jsme si právě vzali úkol nebezpečný přístav. A jdem to rovnou udělat asi. Musím zajet loďkou na blata. Převozníku, jedem. Převez mě na druhou stranu. Už jsi to rozmyslel? 5 oranů, ty varo, to je levný. Připravený. Ano, do bažiny. Do bažiny. Les na blatech. Vypadá na mrtvolku v dálce. Tohle je lepší fotka. No a jsme tady. Bažiny. Jean-Pierre, dědek, otravný pes, mrtvá ryba. Teda bílá mrtá, blbnu. Co je ty? Co na mě vrčíš, nechtěl, abych tě praštil. Ten čokl bude běhat furt se mnou. Plyn, utopenci a voda v botách. Nic víc tady nenajdu. Jak jsou velký bažiny? No, asi dost, hele. Čau, Pierre. Co jsi zač? Jsem zaklínač. Zaklínač? Vida, myslel jsem si, že vás starý Leo Bonhart vyřešil všechny. Bonhart? Neslyšel jsem o něm. Už ani neuslyšíš, dávno žere hlínu. Narazil na lepšího, než byl sám. V naší branži se to stává. Ve vaší branži? Lovím lidi, na které je vypsaná odměna. Co tě ke mně přivádí? Přišel jsem kvůli tomu oznámení. No konečně. Máš ty kůže? Vrátím se, až seženu ty kůže. Počkám. Jo, on je na ty vlčí kůže. Co byl zač ten Bonhart? Starý Leo byl legenda. Viděl jsem ho při práci. Víš, zaklínači, svým způsobem jste si byli podobní. Zabíjel bez jakýchkoliv emocí, jako bys ty zabil, řekněme, chudáka utopence. Byl ze všech nejlepší. Vysoký, hubený a ty oči. Jediný pohled těch prázdných rybích očí dokázal člověka zlomit. Byl to čaroděj? Ne. Po fyzické stránce to byl normální člověk. Zabil pár zaklínačů, takových těch, co obírali vesničany o poslední groš. Kouzelné triky a zaklínačské reflexy proti němu nebyly nic platné. Ale jestli nežije... Jak jsi říkal,
dopadla zřejmě kosa na kámen. Jo. Dávej na sebe pozor, zaklínači. Zbohem. OK. Takže tamhle je převozník, ten mě nezajímá. Vaštovičník dědek. Co tady dělá dědek? Čau dědku. Hej, synku. Nejsem tvůj syn, dědku. Uhodl jsi mý jméno. Všichni mi tu říkají dědku. Mně většinou říkají Geralt. Nebo ty prašivý proměněnče. Lidi rádi přehánějí. Mně prašivý nepřipadáš, bez urážky. Neurazil jsem se. A co se prašiviny týče, ještě jedna, dvě cesty přes blata a bez tak nějakou chytím. Fakt? Hledám práci. Jak tak koukám na ten meč, je mi jasný, jakou práci hledáš. Možná bys mě mohl doprovodit do kaple. Sám už mám problémy udržet ty potvory v bezpečné vzdálenosti. Sice jsem měl na mysli spíš placenou práci, ale doprovodím tě. Tak jo, dětku, běž, třeba něco po cestě taky zabijem. Musím doprovodit dětka do svatyně, tak běž. Ty varo, není to nějak daleko. Tak pojď, dětku, jdeme. A už jdou. Tak co, parchanti? Tak, první potyčka v pohodě. Dědek mluví o hladu. Kde seš, dětku? Jdeme. A je sakra. Kde pak jsou? Kde ho vidíš? Jsou přede mnou, ale... No tak jo. Hliniště. Počkej, kašlem na to, jdeme dál. Ty jámy jsou jistě povytěžené mílu. Hliniště! Tam ty blázni pracují. Mně se zdály normální. Cihláři si, přece cizinci vždycky hrají na nevinátka. Jenže ti tupci usívají rybolidi. Lidé často věří v různé podivnosti. Ale uctívat oslizlé plazy s vypouklýma očima? Vždyť rybolidi ani nemluví. Musíš se s nima domlouvat přes věci. Nechceš mi o tom něco říct? Lidi nechávají na zvláštních oltářích různé věci. Každá z nich symbolizuje nějaké sdělení. A rybolidi odpovídají stejným způsobem. Například? Nevím, nezajímá mě to. Ale cihláři stejně svý tajemství neprozradí nikomu, kdo nepatří k nim. Už dost! Jo, on se tady poflakuje za mnou, parkán. Novej úkol. Nebo aktualizovaný úkol. No nic. Tak, každopádně tady jsou ještě... Jsou tam prostě, kašlu na ně, jdeme dál. Já jsem s tím dětkem neměl chodit, a to je jedno. To tady projde. Co to je, kytka? Tohle není hezký. Já jsem vtipnul. Konec hry, načíst. Ještě jsem stále chvilkou. Ty varo, co to je za kytku? Že by to byla ta hnusná kytka, která... útočící v bažinách. Počkej, já jsem toho dětka... A krem znova, no. Pojďte, bastardi, tady si pokecáme už rychle. Tak,
Ty po taky. Jaký už dost, tady prostě mám potvory, který potřebuju zabít a zničit. Dělej, vybírej ho. Pojď sem, ty hajzle. Ne, on utek. Dětku, nejlez tam. Kde je ještě ten třetí? A jedno, kašlám na něj, jdeme dál. Tamhle místo moci, koukám. Ty jámy jsou jistě po vytěžené mílu. Dělej, než si děděk promluví. Dobrý. Už mám zase hlad. Teď si to savenem. Úkol aktualizovan do svatyně, dobře. Moment. Jdeme na utopence. Pojď. Tady jde další. Pojď sem, teď nejde. Hotovka. Tři mrtvolky. Nezva, tři mrtvolky vyberu. Proč to musíš obcházet, ty blbe? Kurňa, kolik vás to je? O to v son skoro. Ještě někdo? Já jsem chtěl vybrat jednu mrtvolku tady, ale ono si naběhly další čtyři, nebo kolik jich bylo. Co ten čokl? Mě tady bude doprovázet celou cestu, co? Seber to, vyber to. A proto. Zbytek už nejde vybrat. Asi ne. Utopenec ještě tu je jeden. Oltář rybolití. Kde nic není. A kde se ještě šmejde? Pojď sem. Pojď sem, ty hajzle. Kde seš, ty blbe? Utak. Támhle jsou tak trošku mrtvoli. Zmasakrovaný tělo. A ti dám, ty varo, tady uctívat tyhle ty jantary. Hele, má dokonce... Ačkoliv jsou ostatky značně poničené netvory, je vidět, že smrtelné rány způsobil meč. Velmi ostrý meč. Takže tyhle ty těla tady jsou od salamandry. Vaštoveční kozí pisk, to jsou mi názvy. Dobře, takže tady jsme to kurně, ta bouda... Uhni, jedku! Tady ta bouda nejde přelíst. Safe. Ale tady byla ta blbá kýtka. Jdeme. Tak co? Pojď, ukaž se. Pojď. Teď to dám. Pojď, dělej, ty vado, nic to malem dál. Dostanu, tím těžkým bojem to jde. Tak. To si dám rovnou a jdeme. Dělej. Utoč! Pojď! Ty varo, kousek, já ji nezabiju! Jak je to možné, já tu kytka, kterou potřebuju zabít? Co já mám udělat, abych ji dostal?
Já nemám žádný pořádný lektvary na to. Já si dám vlaštovku předtím, než začne... Počkej, tak bych si mohl... Brusný kámen... O 40%... O 20, o 40... Tak. Neznámý elixír, to není potřeba. Kvalitní prach pro výrobu petard, salamandra. Teď jsem nevzal dva, tam měly být dva, ne? Amulet. Amulety. A to je jedno. Víno nepotřebuju. Dopis, ne. No to je tím, že já nedělám ty lektvary, tyjo. Dobře, tak to zkusíme takhle, s tím vylepšeným. Tak, napij se teď. Pojď. No tak, útoč. Pojď. Hotovo. Kytka tuhá. Nech ten meč už. Co seš to za kytku, sakra? Jo, trofej. Je to tak hnusná kytka? Kokacidium. Že seš tak jmenuješ, ty mrcho. Krvežíznivá rostlina. Bez vám máme druhou. A dokonce jsme ji i... porazili, ale dalo to zabrat, musel jsem si... Ono, jak mi někdo psal v komentářích tady k zaklínači, že nebudu používat ty... jak se jmenuje? No tak, útoč. Ty... Běci... No, ty jdeš... To je čokle dobré. Jsou všichni? Ten čoklik je dobrý, on tady dostal toto. Tak, jak si někdo myslel, že nebudu používat ty oleje a takový ptákoviny na to, tak já jsem si to myslel taky, ale vypadá to, že na tyhle ty speciální potvory se to přece jenom bude hodit. Dětku, jdeme. Ty seš, to je topivec. Pozor. Na topivce mám taky kšeft. To tady... Dědek, kozí pisk, no. Dědku, ty máš ale kozí pisk. Za chvilku budeme ve svatyni. Naštovičník, viděl jsem tam i nějakýho utopenýho pachanta. Topivci, tak pojďte. Máš blbej meč, ty vole. Pojď. Já bych si to měl udělat, ono to je obráceně totiž, já bych si měl... Ono mě to mate. Protože stříbrný meč je vpravo, ale Ečkem beru tenhle ten, takže já si to musím otočit. Tak, tasit ocelový meč, Ečko, a tasit stříbrný meč, Kvěčko, přijmout, pokračovat ve hře, savenout. Tak. Ale tamhle ten... To mě zajímá. Pojď, bastarde. On teda si bere automaticky meč podle toho, na co útočí, koukám, ale... Pes je mrtvej. To jsem nechtěl teda, ale co se dá dělat? Snad nebyl na úkol. Pes je tu, hej. Bohužel. Taky nemusíte furt jít za mnou. Ano, tak. Dětku, ty drž hubu furt. Tamhle vzadu ještě něco chodilo.
Kurně, co zase po mně chceš? Tři ostrovy, tak to tu nazývají. Taky to roste bylina, co se jí říká vlaštovičník. Ta neroste jen tady. V bylinách? Nejsem sice bylinkář, ale kdysi jsem hodně četl. Například ze dvou dávek vlaštovičníku a naezanských solí vyrobíš bombu, která vyvolává strach. To se hodí. V bažinách potkáš celá stáda Bloodzagerů. Když dvě dávky jejich krve smícháš s odporným výměškem lymfatických žláz a sporami z echinopsů, vytvoříš lektvar, kterému druidové říkají Mariborský les. Znáš ještě nějaké další byliny? Paměť mi už neslouží jako kdysi, ale třeba si na něco vzpomenu pozdějic. Tak to je fajn, dědek nám tady řekl lektvar aspoň. Ne, jděte do háje už, tyjo. Už dost. Jo, jasně, už dost. Už dost. Jsem ty hajzle. Jde na mě už i tohleto, ty vr, pojď sem. Ty vado, kolik tady toho je? Mo to bouchlo. Bacha, pryč bouchne. Ty vado, já jsem se docela odchýlil od úkolů, úplně co jsem chtěl původně dělat. Uteč. Ty vado, tady je samý ostatky. Ostatky, já jsem chtěl jenom k tomu, tady k tomu šutru, ty vado. Ten obelisk vypadá prastaře. Škoda, že neumím přečíst ty runy. Sephiroth a obelisk se spojili. Zdá se, že staré kouzlo pořád funguje. Fajn, ale co jsem to udělal? Jo, vypadá to, že ty runy, ještě tady mám dvě, že se to tady musí aktivovat a něco se pak stane. Nejsem sice bylinkář, ale kdysi jsem hodně četl. To se hodí v bažině. Znáš. Ten mluvil zase o těch bombách, tak to nic. Jdeme dál. Dětku, dělej, kde seš? No, proto. Oltář. Dáme zase nějaká potvora. Tady další obelisk, koukám, hele, místo moci. Dětku, nemluv se mnou furt, nebo tě zabiju. Už. Děkuju. Jo, chtěl jenom sem, tak to je paráda. Nejsem tvůj syn. Když budeš chtít, zastav se. Podělím se s tebou o knihy a uvařím ti trochu čaje, synku. Zaklínač, co? Jednou už jsem tu jednoho potkal, chtěl po mně vědění kruhu živlů. Můžeš mi ho popsat trochu blíž. Jmenoval se Berengar, zajímal se hlavně o věž. Pokud ano, pak by tu ještě měl být. Já vím, ale byl pěkně vyděšený a většinou se držel u těch jam, kde se ti tupci vrtají v hlíně jako krtkové. Nic víc nevím. Děkuju, dětku. Dokončil jsem úkol do svatyně. On se něco řekl, Geralt, a já jsem to neslyšel. To je jedno, každopádně. Berengarovo tajemství, musím se... No, to nic. Ten přístav. Musím se vrátit zpátky. Co tady? Dětku v dům? To je jak daleko, ne? Hráč, svatyně a obelisk. Jasně, ten jsem chtěl. Tady jsem ho někde viděl. Jo, tady hned. Tady hned. Jaký chceš tentokrát, žlutej? Sephiroth a obelisk se spojili. Zdá se, že staré kouzlo pořád funguje. Ještě tady má být jeden, ne? Dobře, já si utáme zabojovat. Pojďte potvory, dáme si fight. Bacha, bouchne.
Sakra, vás tady je. Pojďte. Dělej. A fight. Co to bylo, sakra? Ne, uteč, uteč, uteč. Ty varo, co to kurňa bylo? Já jsem nabíjel ten ár, ten to igni a ono nic, tyjo. Není na tyhle ty šmejdy taky úkol. Hořící ostatky. A tady nějaká kostra. Dobře, tady nic moc není. Tělo. Tělo. Jdeme se podívat na tělo. Peníze. Jasně, obelisk. Lesní. Počkej, tady další obelisk. No, bezva. Co pak to po mně chce tentokrát? Zase žlutej. Sephiroth a obelisk se spojili. Zdá se, že staré kouzlo pořád funguje. Co pak tu máme dál? Koš, koš, ohniště, bezva. Pár věcí tu je. Ale nic moc. Co je tam dozadu? To vypadá docela hezky. Vím, že teďko zase jenom tak prozkoumáváme, ale... Viverna? Sejvando. Problemando. Třeba nebude útočit, když je zelená. Nebude. Jo, to jsou druidi. Mohutné stromy, divné symboly a ještě k tomu driáda. To vypadá na druidský hájek. Starý druid, ten by mohl něco říct. Poslouchám. Co pak to nejsou viverny? Jistě, že jsou to viverny. Jak jste je ovládli? Ochočili jsme je, ale je to těžká práce. Garantuju ti, že jsme je neomámili ani jim nepřistřihli křídla. Přesvědč se sám. A žádné nehody? Jen jeden blázen, který se snažil své viverně čistit zuby. Aha. Chceš se zeptat ještě na něco? Asi ne. Sbohem. Ale může kšeftovat, koukám. Někdo, kdo má jméno. Tady. Co pak? Ah, 12. Vítej v háji druidů. Buď zdrav. Chodím sem, když potřebuji rozjímat. Zdejší klid vždy očistí mou mysl. Ještě slovo o domově, který jsem nikdy neměl a rozbrčím se tu jak mimino. Sarkazmus jen odhaluje tvou slabost. Elfský psychoanalytik. Mezi lidmi žijí desítky let. Jste velmi komplikovaní. Desítky. Když budeš s lidmi žít tak dlouho, budeš brzo stejný jak oni. Máš s tím zkušenost? Důvtip ti nechybí. Jsem Geralt. Mé jméno je Yevin. A radši bych si promluvil. Takže? Hledám práci pro zaklínače. Musím do vizi mi doručit jeden dopis, ale nejsem tam vítán. Ale pro tebe by ty nestvůry a stráže neměly být problém. Pro koho je ten dopis? Pro Vivaldiho, trpaslíka, co žije ve městě. Přinesl bys mi jeho odpověď? Dobrá, udělám to. Děkuji. Nemáš ještě něco? Počkej. Takže? Nebyl tu náhodou další zaklínač, Berengar? Byl. Ptal se na historii věže a další legendy. Nejspíš ho někdo poslal. Netušíš, kde by mohl být? Ne, ale takové jako ty nebo on většinou potká náhlý konec. Zbohem. Tak, pokecáme ještě tady s paní. Gwyn Blade. Gwyn Blade. Co to značí? Bílý vlk. Ty mě znáš. Už jsem o tobě slyšela. Tak to o mně možná víš víc, než já sám. Já si z minulosti totiž nic nepamatuju. Některé věci je lépe zapomenout. Ale přesto je mi tě líto. Můžeš mi pomoci? Bohužel nikoli. Snad by to dokázali mé sestry z Brokylonu, ale ty jsou daleko.
co tu děláš? To je tajemství. I když jsem ráda, že si můžu prohlédnout tenhle háj prastarých, nádherných stromů. Můžeš mi o vás, driádách, prozradit něco víc? Pocházíme z Brokylonu a naší paní je Etne. Žijeme v souladu s hvozdy, proplouváme houštinami a známe všechna tajemství lesa. Jsi šťastná. I my máme své radosti a strasti stejně jako lidé. Ale konec už se blíží. Válka s lidmi pokračuje a nás je den ode dne méně. Vyprávěj mi o Brokylonu. Driády pocházejí právě z Brokylonu. Je to panenská divočina, které se žádný člověk nedotkl. Jenže bychom k ní rádi připojili i okolní lesy, na které si ale činí nárok i lidé. A tak s nimi stále bojujeme o hranice. Kdo vítězí? Našim lučištníkům se nikdo nevyrovná. Ale jak dlouho myslíš, že můžeme odolávat kruté síle, která z lidí učinila vládce světa? Proč se nesnažíte s lidmi dobrat nějakého kompromisu? Protože vy považujete každý pokus o smír za slabost a v každém aktu dobré vůle vidíte past. Nikdy byste nás nepřijali. Nikdy. Takže souhlasíš s elfy a trpaslíky, kteří bojují za nezávislost? S těmi dětmi? Už dávno zapomněli, zač bojují. Lační jen po krvi a po pomstě lidmi pohrdají. A vůbec si neuvědomují, že se jim svým chováním začínají podobat. My budeme rádi, když ubráníme svůj domov, Gwynblade. Rozhodně nebudeme lidi nahánět do moře. Zbohem. Tak, s tou se ještě někdy potkáme. Tady v podstatě pro nás nic není, takže můžeme asi se vydat zpátky k tomu přístavu. A tam to vypadá na vlky. Potřebuju kůže vlčí. Na zvířata je dobrý tenhle meč, jo. Tak, pojďte ho šanci. Sice mi to ničí srdce, ale co mám dělat? Možná mám i blbej meč teda. Meč to přiboji většinou příšer. Boj s lidmi. Příšery. Jo. No. Teď záleží, co jsou vlci, jestli to je braný jako zvíře, nebo jako příšera. Nevím. Zkusím to příště, ať si vybere sám meč. Tak, kolik potřebuji těch... Co to je? Fine wield. Vaštovičník. No, projdeme to tady tudy. Uvidíme, co ještě potkáme. Obelisk. Kozí pisk. Tady je obelisk a tamhle je kozí pisk. Aha, na tenhle ten nemám. Buď zelený nebo žlutý, tak to nemám. Aha, tam jsou další. A vyverna, která ale není tak trošku zelená. Do prčic. Tak, pojďte chlapci. No tak útoč ty blbe. Kurník, tohle není dobrý. Hotovo. Vyberu ostatky. Nemám něco, co mi doplní životy. No, to nebylo nic moc teda. Panenka, no. Jo, tady to jasně, přímo něco vyverního, takže sem asi úplně nemusím chodit. Utopenec. A jasně, zase další parchanti. Já jdu na břeh, jo, pojďte za mnou. Já
Ne, co sem lezeš ty? Jak se sem dostal? Nasko. Tři a uteč. Kurňa, proč se neutek? On utek, ale nemoc daleko. Chtěl by to ohniště aspoň tak na hoďku. Tady žádný není. Zřícená věž, obelisk. No prčic, tady to není moc dobrý. Já jdu zpátky. Já to vezmu zpátky, radši prostě tou cestou, kterou už jsem šel. Dej si ten vlaštovičný prosichr. Kozí pisk. Tudy to asi nemůžu projít, že jo? Úplně přímo skrz. No prostě se vrátíme do přístavu a tam to asi zapíchnu. Jo, můžu tudy. Pohřebiště golemů? Jo, naštěstí. Místo. Jakoby ti obři kdysi dávno skameněli přímo při práci. Ale můžu ho i zprovoznit, jenže nemám šem. A kurňa, co to zase dělám? A třetí pilon tu není. Jo je, ale proč bych to dělal, sakra? Dobře, to radši sejvnu, protože se bojím, že jsem tady něco podělal. Jo, ještě jsem si to sejvnul. Takový jako něco pást, takže třetí pilon rozhodně nezapínat. Ale zkusit jsem to musel. Dobře, padáme odsaď. Svatyně, tam je dědek. Jo, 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 tak já jdu radši. Ale tělo. Sekera, tu nechci. 50, to se hodí. Ohniště. OK. Zkušenosti nemám, takže asi nepotřebuju. Nepotřebuju meditaci, potřebuju odsaď vypadnout. Tamhle utopenec, já nechci bojovat s ním teďkon. Oltář, fajn. Jdu zpátky do přístavu. Tady se budeme procházet ještě příště a pak se musíme ještě i vrátit do Vizimy a... Jo, ještě toho bude hodně. Kolik těch vlčích kůží vůbec? Poslíček, jasně, ale... Topivci, musím zajít za Siegfriedem a vybrat si odměnu, to už mám dostaný. Musím získat 10 vlčích kůží, já jich mám 6, 5. Ještě jednu smečku potřebuju. Ale no tak. Pojď. Bastarde mrňavej, jeden. Tamhle je místo moci, já to zkusím. A tamhle už je bouda. Jo, to už je, jasně. Dobrý. Tam vepředu je, jasně, tam je ta vesnice, do které jsem nešel. Cihlář a takový jantaři. OK, OK, OK. Jsme zpátky, to je dobře. Aspoň, že tenhle plůtek může přeskočit, jo. Tak, sem jsme přišli původně, takže si to tady zkusíme projít. Ještě ke konci dílu. Vypadá to jako cihlářská vesnička. Cihlář, starý cihlář, cihlář, chudá dívka. Tamhle někdo s jménem. Vaska, nějaká babka. Poutník z dalekých zemí pátrá po něčem, co ztratil. Jak ti mám říkat? Jsem Vaska, stařešina Výsky. A já Geralt, zaklínač, těší mě. Co zde děláte? Těžíme jíl a děláme cihly.
Nevidím nikoho, kdo by pracoval. Jsou to těžké časy. Pověz, co dělají zaklínači. Řešíme problémy. Máš nějaké otázky? Nebyl tu náhodou další zaklínač, Berengar? Kladl podivné otázky o té, no, alchymii. Musel ho poslat Coxteen. A pak jsme v jílové jámě našli jeho vybavení zbrocené krví. Děkuji, Vasko. Bělovlasí, tohle nebylo dílo žádných příšer. Napadli jej lidé. Střes se ohnivých ještěrů i vysušených. Potřebuji tě živého. Máte tu nějaké problémy s nestvůrami? Ovšem, ty potvory se usídlily v jílových jámách. Jak vypadají? Jakoby utonuli a potom znovu ožili. Utopenci. Můžu se o ně postarat, jestli chceš. Jsme chudí lidé. Nemůžu ti zaplatit víc než 50 orénů. To bude stačit. Kam se mám vydat? Jdi směrem k přístavišti, ale na rozcestí se dej druhou cestou. Na jejím konci spatříš naše trýznitele. To už máme hotový. Máš nějaké... Utopenci jsou mrtví. Prokázal jsi mi milosrdenství, i když jsem tě oklamala. Nemůžu ti nabídnout žádné peníze, ale nemůžeš jít bez odměny. Vezmi si tenhle amulet. Je to Kezat, symbol milosrdenství. Dobrá. Úžasné. Teď se připravme na příchod pánů. Kdo vlastně jsou tihle páni? Uctíváme je a oplátkou získáváme přízeň bytostí přicházejících z věčné hlubiny. Z těch všech mě napadají jen rybolidé. Jak se odvažuješ? Taková jména naše pány uráží. Tak babka asi už mluvit nebude. Přijď později. Berengara bych měl hrát poblíž hliněných dolů. Ale jen... Jo, Berengar je mrtvej. A to já jsem ho asi našel. V tom případě, jestli byl tady teda. Cihláři, utopenec, ten daleko. Vaštovičník, který se hejbe. Ukaž ten amulet. Jo, jasně, ono se to ta... Brož dala sem nahoru. Já věděl, že jsem sbíral dvě. To je ten amulet, který mi dala, kde je? No. Jdeme do toho přijít. Není někde ohniště? Je tady ohniště. Tak, zkusíme si dát nějaký... Hodili by se totiž ty vlaštovky. Kolik jich můžu udělat? Počkej. Jak se to sakra... Jo, tady, smíchat. Dva vlaštovičníky. Puští urychlé regeneraci energie. Odolnost vůči kyselině. Kočka, to je noční vidění. Bílej racek. Základ. Já bych potřeboval nějaký vyloženě léčivý. No. Tady taky nic nemáme, takže meditovat do... soumraku a ještě trošku dál. Zlikvidujeme ty utopence v přístavu. A pak to zapíchneme. Kde pak máme? Lektvary, vlaštovka. Jdeme. Nevidím vůbec nic, ale to nevadí. Utopenec, převozník, jdeme na utopence. Pojď sem, Parkanter.
Další utopenec, pojď. Převozník musí přežít, jinak se ostatně nedostanu. Nepotřebuješ loďku, dobrý muži? Ne, potřebuji tady zavraždit všechny ty potvory. Ušetři mě. Umřel divný poze, co se dá dělat. Co je, to nejde vybrat, ale jde vybrat. Čípni! Pat sem, ty bastarde. To je všechno? Bezpečný přístav, bezvano, tak je bezpečný. Tady rejdí divoká, nebo prasata na kališti. Tak jo, tohle by bylo hotovka teda. Co teďkon máme za úkoly dál? No, já bych to viděl, že se vrátíme do přístavu. Předák dřevorubců Jaren pro tebe má možná pár úkolů. Najdeš ho na jihu bažin. Díky. Co? Převez mě na druhou stranu. Už jsi to rozmyslel? Ne, Pitorénu, jedem. Připravenej. Ano, do města. No, tohle bych přeskočil rád. Co? Jde to? Jde to. Tak, tady získáme prachy za ten přívoz. Můžeme i odevzdat ty utopence nebo topivce. No a to se odevzdá všechno příště. Žoldácký hlídač? Tady je něco špatně, hele. Mám žízeň jako hrom. Ne, je to v pohodě. Dobře, tak já bych to tady asi... Měli bychom dávat pozor. ...zapíchnu. A v příštím díle tady odevzdáme ty úkoly z bažin, pak se do bažin ještě vrátíme a budeme tam rejdit dál. Každopádně, já tady půjdu k ohništi, který použijeme příštím díle. Já vám díky za zhlídnutí, doufám, že se vám dnešní díl líbil. No a my se zase uvidíme příště, takže díky za zhlídnutí, čus bus a čak bagou příštích videí.